Takže čau lidi, já jsem Action a je tady další video. Další daily vlog. Nacházím se v Brně. Tamhle přede mnou se nachází městská hala Vodova, ve který se zítra 8. října 2016 bude konat fitness vystoupení. A já jsem dostal tu čest, nebo a já mám tu čest to celý natáčet. OK. Doufám, že mě pustí dovnitř. Jen prosím vás, tady jsem dneska měla konat nějaký přípravy na zítře. Tam jsou otevřený dveře, jo? Takže tam viděli požadavky. Tak jo, už jsem tady a musím říct, že je to vážně epický. Tady se zítra bude konat fitness vystoupení. Dneska je den, kdy se to všechno tady musí nachystat a já to musím natáčet. Na zítřejší vystoupení to tady musí být. Přece jen tady není taková nuda. Tady se prostě cítím jako v ráji. Teď je 6 hodin. Kdy to tady skončí? Kdo ví, jestli o půlnoci. Podle toho, jak to tady zatím vypadá. Ale zatím to jde. Docela kosat, jo. Přemýšlím, že si potom asi zajdu někam na jídlo. Tamhle hned také restaurace, což je super. Každopádně, když už mluvím o restauraci, tak je to ještě jedna dobrá věc. A to je ta, že tam zítra můžu nahrát video na YouTube, až ho se stříhám. Teď, když se na to tak dívám. Moment. Na jméno. A klíč si sebou můžu brát, když půjdu ven? Tak děkuju. Tohle jsem si já blbec vůbec nedokázal domluvit dopředu. A tady to končí. 212. 213. Páni. Každopádně, teď už nemusím řešit vůbec nic. Internet, Wi-Fi na zdarma. Tak tohle je paráda. A tenhle budu mít já. Tímto bych chtěl říct jenom jednu věc. Chci strašně moc poděkovat panu... Ne, chtěl bych jen poděkovat Jendovi Cahovýmu, že tady můžu natáčet, že mě semka dostal a že tu mám jakoby VIP, to se nedá říct, ne. Ale jsem rád za to, že tady jsem. Já se vás zeptám, jestli jste byli někdy na nějakým fitness vystoupením, napište mi prosím dolů do komentářů, jaký z toho máte zážitek. Já absolutně netuším, co od toho mám čekat.
jak tam budou na pódiu chodit terminátoři, holky v bikinách. Napište mi, co si o tom myslíte, jestli mi závidíte nebo ne. OK, čeká se už jenom na jednu věc, až tady ti hráči vypadnou a začne se stavět pódium. Nuda. Hele, já teďka nechci znít jako blbec, ale vysvětlete mi prosím vás jednu věc. Jestli to někdo víte, tak na co se to takhle oblepuje ty stěny? K čemu to je? K čemu to slouží? Fakt by mě to zajímalo. Jak v dáli temný bonga zní, něco tu kolem zavoní, to starý šaman. Takže jak můžete vidět, koberec je na zemi a už se to připravuje pro stavbu pódia a na to se strašně těším, jsem na to zvědavej. Jo, v pohodě, jo. Strašně jsem rád, že spím v hotelu. To si nedovedu představit, že bych spal v autě. A tak jsem to plánoval. A kdo z nás si může vážně v klidu říct, že na svý černý duši nemá nic, ten slyší v dálce bonga zít. Kolikrát se ještě vrátím, abych žil, a co jsem nezvládl, napravil. Chtěl bych to spáchnout jednou rád. Poslouchám, jak dáli temný bonga zní, je co tu kolem zavoní. Wow. OK, je 12.00, jsem unavený jako prase, potřebuju spát. Zítra to vypukne. Poslední dveře v chodbě. OK. V tuhle chvíli už vám můžu říct jenom jednu věc. Zítra v 8 musím vstávat, takže jdu chrápat.